Ty kráva, no mek, profík. Já bych se mohl živit Vietnamcem, bejť. Mek, profi Vietnamec. Teď do toho, do té malé díry, prostě fouknete a mělo by to vylíst. Snad se to povede. Čau, tady Freescoot, vítám vás u tohoto dalšího videa a v dnešním videu jsem tady s Májou. Ahoj. Je to už druhý video, kterým se objevila, nebo vlastně třetím, když nepočítám teda to kino. A v dnešním videu, jak jste poznali podle názvu videa, tak budeme dělat vietnamské jídlo. Co budeme vařit? Budeme vařit tichotou, což je karamelizovaný buček a s rýží. Přesně tak, budeme dělat normální jasmínovou rýži, ne basmati, prej basmati není dobrá, takže jasmínová rýže. Máme tady kokosovou vodu, která se bude používat a co se že převzala omáčky nějaký? Rybí omáčku a ústřicovou omáčku. Yes, takže já myslím, že to bude dost zajímavé, myslím, že tady to ještě v Česku nikdo netočil, nebo točil? Netočil, já nevím, asi ne. Takže myslím, že aspoň jsme trošku originální. Máte se na co těšit a jdeme na to. Yes. Tak vezmeme si rýži. U Douglasu. Já tam jsem to kupovala, no. Cibule. Okej. Pepř a sůl a cukr. Pepř je tady, sůl je tady a cukr potřebuješ jaký? Cukr, krystal. Krystal, tak to je... No, krupice, no. Cukr, no, došáneš tam? No. Došáneš tam? Já ti pomůžu. tady cukr. Ještě něco tady odsuď? Kečup? Ne. Ne? Kečup, ne. Kokosovou vodu. Okej, to máme tady. Jo. Jinak, tady to je nejlepší normálně polívka thajská, to mě naučila tady Mája jíst. Je to fakt super, vlastně nejlepší polívka, co může být. Vepřový buček. Tak jo, čím začnem? Jo, ještě by the way mám tady rejžovač na rýži. No, začneme rýží. Okej. Takže dáme tam do toho vodu. Ano, já tě naučím, jak se vaří rýže. Tak jsem viděla tvoje video a měl jsem to špatně. Jsi v moje video se suši? Jo. Jinak podívejte se, jak je tady krásně uklizeno, jo. Já jsem to tady celý leštil. Aha. Já tam nechci dávat celý, že to je docela hodně rýže. Takže si prostě takhle ji umíješ v ruce, jo. Aha. Takhle. Normálně ji žnímeš. Aha. Takže to, jak jsem to dělal já, tak to bude špatně. A jo. Ty jsi umyl, ne? Normálně? No, já jsem to jenom umyl. Odvěješ to, aby ti nespadla rýže, ale... A pak to takhle opakuješ třikrát. Třikrát. Nebo ještě dokud ta voda není zas tak bílá. Vidíš? Chceš si to zkusit? Že to mám si to zkusit? No. Tak jo. Tady jsem. Tak jo, teďka jsem na řadě, abych to vyzkoušel. Ruce mám samozřejmě umytý, jsem si měl předtím, radši se ještě umyl teďka. Tak. Ok, dáme tam. Abych se ponaučil z videa, kde jsem dělal to sushi, kde jsem to jako špatně umyl. Proč to musí dělat třikrát? No, aby to bylo čistý. To vyvaří, ne? Ty krávo, no mek, profík. Abych se mohl živit Vietnamcem, bejť. Mek, profi Vietnamec. A to když tak není žádná urážka, já mám rád Vietnamce. Je, no tak už něco, k tomu bych se neuživil. Dobrý? No, přestaň. Dej mi to. Takže to výměna. Prostě nejde říct, kolik je správně, víš. Ty to prostě poznáš už, jo? To musíš být Vietnamec. To musíš cítit prostě. Musíš být Vietnamec, abys věděl, kolik tam máš dát vody. Já jsem to slyšel, tu rejži, jak padala na tu zem. Já? Si děláš srandu ze mě. Tak. Kuličku. Dáme to do zásuvky nejdřív asi. Prej Vietnamec, ty vole, dělal by to bez toho, bez elektřiny. Tak, a dáš to dolů. To je všechno. Tak, teď jdeme na maso. Jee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 e
Oh yeah. Vepřový guček, opakuji, není to žádný pes nebo tak. Stop it. Get some help. Tak a teď to nakrájíme na malý plátky. Takhle asi. OK.
soli, pepř, sůl a cukr. Jsi vyučený? Tak o co, vole, kovboj nebo kuchaři, nebo? Já ti říkám, ať bych ti nepomáhal, já to vždycky poseru, když ti pomůžu. Tak máš to aspoň rosto, to je dobrý, ne? Jsem šikovnej? Co? Jsem šikovnej, jsem ti rozbalil cibuli. Cibuli nakrájíme na kostičky. Jelikož máme velkou cibuli, tak dáme jenom půlku. A tohle si můžeš sníst. Děkuji. Solíme, opepříme a odcukrujeme. Říká se odcukrujeme. Mhm, odcukrujeme. Tak to řekne větnamsky. Oni neříkají odcukrujeme, oni řeknou dáme sůl. A to si řekne jak? Čau můj, teď dávám sůl, takže čau můj. Aha, víš, že to sypeš úplně jinam než do té lžíce. A víš, že můžeš udělat jakoby... No to jedno. Tak bajku. Lásko, tady to, tak z toho točí. Aha, no to si mohla vytří. Takhle to můžeš dosypat. A pepř. Však musíš... Kdyby tam nějaký byl. Ta se trošku otevřít. Aha. Tak teď si vezmu půlky. Který tady jako pravej... Větnamec mám. Nebudu to brát Větnamci jako urážku, že si říkám jako, že jsem právě Větnamec. Ne. Ne, tak dobře. A zamíchám. Tak, teď si odložíme maso a půjdeme na vajíčka. Tak, teď co s tím, viď? Teď co s tím? Easy. Tyhle, dobrý. Máš to na největší, to nevadí? Ne. A nějak solid nebo tak? Ne. Teď si nikdy nedělá vajíčka na tohle. No jo, my jsme tady měli uklizeno. Protože jí tady furt padá ta rejže. Takhle jsem podpadnul vždycky, když se svítěš. Tak teď jdeme na nejtěžší věc. A to je... Vyndat olej. Vyndat olej. Teď jdeme na tu nejtěžší věc a to je... karamel. Karamel, budem karamelizovat. OK, že dáme olej a cukr. Jo. To je všechno, co se udělá karamel. OK. Ale nesmí se ti spálit. Cukr. Děkuji. To natočím, to jsem v životě nedělal, nebo v životě jsem to ani neviděl snad. To je jako vrátka. On je to fakt těžké, aby se ti to nespálil. Až se nám z toho udělá karamel, tak snížíme teplotu a hodíme tam maso. Jak poznáme, že se z toho dělá karamel? Uvidíš. Děkuju. Uvidíš. To uvidíš, ono z toho roztoče prostě a bude to hnědý. To chvilku trvá, no. Nebo je to ten olivový olej? Teďka nevíme, jestli jsme měli použít olivový olej, ale stejně, který my nemáme, takže to je jedno. Vy tam máte. To je ocet. Nebo jak to jsou olivový oleje. Jo, ale teď to natáčí, protože... Ano, pomoň. Snížíme. Čekrát, to je rychlost. Snížíme tu teplotu a hodíme tam maso. Trošku to osmažíme a potom tam přilijem kokosovou vodu. Je to mega voní, ty vole. Teď tam přilijeme kokosovou vodu, ale jestli nemáte kokosovou vodu, tak stačí normální voda. Au, můj nehet. Nevadí, že jsou tam ty kousky. No jo, tam jsou kousky kokosu, ty ústy. No jsou, no. To bude mega ústy, ty krásu. Teď necháme cca půl hodiny vařit a dáme teda na vajíčko ještě. A dáme si na to studenou vodu. Proč? Aby se nám vajíčka lehce rozbalovala. Dobré. Tak jo, jelikož já jsem gentleman, tak já to tady uklidím. Jako není vůbec problém, jo. Tady cukr na tohle. Každopádně, od čeho jsou tady muži, tak jsou o to, aby tady vysávali, uklízeli a pak to samozřejmě snědli. A teď, podívejte se,
se nám tady udělalo nevím co, jak se film, to říká. Film, film. To už víme z mýho videa, kdy jsme vařili polívku, že tomu se říká film. Tak ten film vyndáme. Film vyndáme. Tak, teď tam přidáme rybí omáčku, která to ochutí. A ta druhá jaká? A ta ustřicová, ta je trošku slaná, ale ta je tam spíš proto, aby změnila barvu. Aha. Tak, ta víc tekutá. Tady, tak to je rybí a tohle je taková víc, nevím, hustá, yes. A ta je ústřicová. Já radši otevřu okno, protože to je smrad, jak když si tyhle starý kamionák sundá boty. No já bych zapla digestoř, ale to by nic nebylo slyšet. Tak jo, vám ukážu takový trik, který jsem už dával třeba před 3 rokama na YouTube. A je to takový rychlý rozbalování vajec. Jde o to, že si tady uděláte takhle malou díru. Takhle si uděláte malou díru. Ze spodu si uděláte větší díru. Teď do toho, do té malé díry prostě fouknete a mělo by to vylíst. Snad se to povede. Myslím, že jsme to neuvařili. Tak, co teďka? Tak to musíme nechat ještě vařit. Tak ty jsi kuchařka, ty máš pozná tebe, kde to máš dát. Teď jsem tady za idiota, před svým národem. Jsi debil. Špinavý triko. To s váma nebavím, vole. Vypně to. Tak jo, teďka jsme tady připravili zeleninu, protože tu masu je dát třeba brokolice nebo takhle okurka. A teďka jdeme lopat vajíčka, já to radši tady nechám na máju, protože nechci být zase špinavej. Že máju? Jo. Tak jo, tady se to krásně všechno vaří, rejže, to už vypadá skvěle. Tady máme samotné jídlo, to už taky vypadá, no jo, ty krás, to je krasavec. Tady zeleninka a vajíčka se tady loupou. Je to dobře? No. Moc ne? Teď vajíčka hodíme do masa. A necháme to tam dovařit. Jako můžete je třeba předtím osmažit a pak je tam dát, ale to je jedno už. Tak a máme hotovo, jdeme servírovat. Yes, máme tady víc misek, protože tam žulenci si dají taky. Tohle jídlo sejí na nový lunární rok, který je 16. února tenhle rok a bude rok psa. Na každý rok je to teda jiný datum? Jo. Je to vždycky většinou kolem února nebo ledna. Mhm. Tak jo, jsme na konci. Já to jdu ochutnat teda, jsem fakt zvědavý, jak to bude chutnat. Tak se na to zvládnu. Ty podívá prej. To mega dobrý. Jsem životně zakonuje, ty krásu. Tak jo, tady to bylo všechno pro toto video. Pokud chcete víc tady těch videí, tak s Májou, kdy bude vlastně ona vařit a ji budu natáčet a komentovat, kdy budeme vařit tady ty vietnamské jídla, tak určitě dejte like, napište nám to do komentářů. V popisku máte odkaz na Máj Instagram, máte tam odkaz na můj Instagram, takže nás sledujte, mějte se hezky a peace s váma lidi. Ahoj. Jej. Dobrý.